Podle našeho názoru a dle určitého řetězce pochybení ministerstvo dopravy v současné době nepracuje dobře. V době, kdy ministerstvo řeší problémy se schodkem na Cargu, kdy řeší problémy s tím, jak čerpat evropské fondy, kdy ve vzduchu visí obrovská korekce a nedočerpání se opět snaží poškozovat občany České republiky tím, že jim bude brát další drobné peníze z kapsy, byť tyto drobné peníze naboří rozpočty občanů České republiky. První věc, o které chci hovořit, je registr. Tím, že řeknu, že registr nefunguje, neříkám nic nového. Mě by pouze zajímalo, protože k té otázce se hlouběji vyjádří kolega Huml. Mě by zajímalo, jak je možné, že na ministerstvu financí ze smlouvy vyplývá jakýchsi 27 milionů, který se stejně musí zaplatit, i když by proti ním nebylo žádné plnění. Kdo tu smlouvu uzavřel? Co dělá ministerstvo pro to, aby tato smlouva byla vypovězena? Zda již probíhá audit hloubkový tohoto problému a kolik takových smluv na ministerstvu dopravy v současné době je. To není přeci možné, aby v době, a budu o tom hovořit za chvilku, kdy sahá pro 100 koruny do kapes občanů, neřešila své vlastní úspory a neřešilo ministerstvo dopravy své vlastní možnosti, jak získat peníze jinde. Zajímá mi také, a požádal jsem pana ministra Dobeše již písemně o zodpovědi několika otázek, zajímá mi zásadní odpověď na to, zda byl zkušební provoz tohoto systému. A pokud byl, tak s jakými výsledky, a pokud nebyl, kdo za to zodpovídá. Zásadním řešením tohoto problému je celou tu věc pojmenovat, popsat, vyšetřit a vyvodit personální odpovědnost lidí, kteří za to můžou. Jedna z věcí, sice nepeněžní škoda nebo nepeněžního charakteru, je ztráta důvěry občanů České republiky ve stát a v ministerstvo dopravy, a to je škoda z mého pohledu velmi vážná. My jsme v rámci toho, když jsem se ponořil do problému, zjistili z veřejných zdrojů, že bez výběrového řízení získala tuto zakázku firma ATS Telkom Praha, akciová společnost, která už od roku 2008 má smlouvu s ministerstvem dopravy na tzv. Systém IMIS, který podle opět veřejně dostupných zdrojů byl zaplacen částkou 1 miliarda 600 milionů korun. Je to systém, který spravuje pouze software pro ministerstvo dopravy. Je to ekonomický a software, tedy zkrátka, který není určen na registry vozidel a na všechny tyto věci, které z něj dnes vyplývají. A 12,5 milionů měsíčně dostává firma za údržbu tohoto systému. Protože v roce 2011, někdy v půlce roku, ministr vnitra, který spravuje stále ještě, nebo spravoval do června stále ještě registry vozidel, vypověděl ministru dopravy to, že tu činnost přestane dělat 30.6.2012, tak ministerstvo dopravy mělo rok na to, aby nějakým způsobem ty registry vozidel vyvinulo, saturovalo, aby vyvinuli nový systém. To není nic, co by bylo mimořádné, nečekané. Dokonce i v tom průběhu roku 2011 ministerstvo vydávalo zprávy o tom, že se dají očekávat problémy, například s migrací dat, protože oni opravdu mají všechny ty data z registru vozidel ministerstva vnitra uloženy na lokálních úložištích. A problém je s migrací dat. Ten problém s migrací dat přetrvává a podle mě tady je zakopaný pes v celém tom problému. Já tvrdím, že mohlo fungovat souběžně, paralelně ve zkušebním provozu mezi sebou ty systémy dva, mohly fungovat už minimálně půl roku a mohly se postupně ty systémy přemigrovat a uložit na centrální registr už nový. Ale to by muselo proběhnout standardní výběrové řízení, které podle mých informací za ministrování Radka Šmerdy byl připraven, byl naceněn částkou zhruba 100 milionů. A já se dnes ptám, pokud byla tedy uzavřena nová smlouva s firmou ATS, tak vlastně na co uzavřena byla, protože pokud ministr dopravy dnes tvrdí, že ušetřil, to znamená, že využil tu starou smlouvu s plněním 1 600 000 000, tak proč uzavíral smlouvu novou? A když se do těch smluv podíváte, tak zjistíte, že smlouva na 27 milionů z DPH 32,5, která byla podepsána v červnu roku 2012, tedy bez výběrového řízení, tak tato smlouva vůbec neobsahuje, že by někdo tvořil nový registr vozidel. Ono to dokonce vypadá, že se připravuje další tunel s tím, že se vypíše nové výběrové řízení na 300 milionů, už jsem zaslechl takové hlášky,
které v podstatě budou tvořit něco, co se teď tvoří za těch 32 milionů. Je to hodně nepřehledné, hodně podivné. Já si myslím, že by se na ministerstvu dopravy měl udělat hloubkový audit na vůbec IT služby. Dokonce si myslím, že pokud to dnes tady prohlašujeme veřejně, že policie monitoruje samozřejmě všechny výstupy a tady je velké podezření na to, že firma ATS má naceněnou zakázku řádově 10x víc, než kolik měla. Ale to mluvím o té smlouvě z roku 2008 nebo 2009. Já mám osobní zkušenost s IT službami. Já jsem řediteloval firmě, která zaváděla CIS, to je centrální informační systém STK. Pamatujete si, bylo to v roce 2009. Jako ředitel jsem podával nabídku na výběrové řízení a byli jsme 3x vyzváni, aby jsme doplnili, proč je to tak levné. My jsme totiž objížděli všechny stanice technické kontroly, dávali jsme tam počítače do režimu, který bylo potřeba nastavit na nový systém CIS STK a proškolili jsme všechnu obsluhu, tedy všechny techniky, kteří s tím systémem pracovali. Všechno jsme to udělali během půl roku a ten systém CIS STK naběhl, pokud si dobře pamatuju, bez jakýchkoliv velkých problémů. To, že jsou dnes problémy, tak já je vidím v migraci dat, v tom, že nekomunikuje nový systém a starý systém a podle mého soudu měl být zkušební provoz v délce minimálně půl roku, který by běžel souběžně nový i starý systém. Nový systém si šahal dodat ze starého systému a mohlo to proběhnout úplně v klidu, bez front a bez problémů. A to je odpovědností současného ministra dopravy.